Ahoj všichni, já jsem Ramenier a vítám vás tuším u 7. epizody City a mapy od Baraj, trojky. A jak jste mohli, ještě jednou, jak jste mohli v minulém díle vidět, tak jsme doplnili všechny 4 CDčka, nevím jestli jsem si teda nespletl tyhle 4, 3, 2, 2, už ani počítat neumím, co to se mnou dneska je. Vzhledem k tomu, že tady není žádný popisek k tomu, tak člověk neví, jestli červený je tohle nebo jak to je, ale tím se nebudeme zaobírat, už jsme to tak udělali a tady se nám otevřela cesta. Takže se do ní mrkneme, co pak tady je pěknýho. Takže Baraja 3 Bonus Edition. Celá mapa se skládá ze 4 klasických dungeonů, ale bylo mi to málo, tak jsem postavil další část mapy, kterou bych chtěl věnovat českým let's playerům. Paráda, tady je kostlivec, vidím ho tam. Ten popisek si přečteme potom. Šup, co to je? Nějaký divný, tak se mrkneme. Příběh trochu nuda. V roce 2010 jsem postavil svoji první MC mapu. Přečtěte si to sami. To bude nejlepší. Tak, děkuji všem Baraja, paráda, a co pak tady máme? Aha, a co s tím? 10 emeraldů, no, to je pěkný. Ale co pak tady mám dělat? No. Jo, tak to byl jenom tady tenhle popisek. Takže tady to vypadá, že jsme skončili s touhle naší mapkou. Ještě se můžeme zaběhnout, podívat tady znova na ty CDčka, na ten náš monument. Já děkuji, že jste to se mnou vydrželi. Doufám, že se vám to aspoň trošku líbilo v mém podání. Když se to tady párkrát seklo za ty redstone obvody, to já fakt nemůžu. Tak, tady máme bloky, ty máme plný. Můžeme se ještě mrknout ven, jak je to tam pěkně udělaný. Tak. Nesekej se už. Tak. Já si myslím, že jsem to dotočil celkem rychle. A jako za mě, když bych měl zhrnout tuhle mapu, tak byla velice pěkně udělaná. Určitě ty areály větší byly dost dobrý. I když některé pasáže se mě zdály trošku lehčí. To můžete posoudit sami oproti té druhé City mapě, co byla. Tam se mi některé fakt zdály celkem těžky, ale bylo to zase zajímavý. Tady je to zase nová zkušenost. Fakt jako mapa byla to pěkná. Dobrý námět, takže já za sebe děkuji Barajovi, ještě že mi to jako prvnímu poslal, že mi umožnil tady tu mapu točit. Tak děkuji taky vám jako fanouškům, že jste se na to dívali, jak už jsem jednou řekl. A uvidíme se u nějaké další mapy, buď to od Baraj, nebo ze City map, který teďka točím, což jsou myslím Ruins of the Mindcrackers. Teďka bude vycházet ještě Corrupted Land, co točíme jako multiplayer. A pak ještě co točím s Tarkainem, tak je Inferno Mines, do toho se znovu vrátíme a budeme nejspíš točit. Po případě u nějakých jiných her, jako je třeba Far Cry, nebo mám připravený ještě další a další. Ale nebudu to zdržovat, zbytečně protahovat, takže jak jsem říkal, děkuji vám a uvidíme se někdy příště. Ahoj!